Takže Krusa vás opět vítá. Dneska jakoby neobvykle zase záleží na vás. Si předvedeme, jak složit Rubiková hada. Nevím, někdo tomu říká twist. Pro mě to je prostě Rubikův had. Protože je to od Rubika. Připomíná to hada. Je to i v jiném designu. Různé barvy, jo. Asi můžete vybrat svůj. Takže úkolem je složit do koule. Ale můžete s ním dělat různé tvary. Jako například spousta ptáků z toho jde, pes, různé zbraně, kočka, různé zvířata. Rozložíte ho takhle. Neleze. No. Takže tak. A začnete jakoukoliv stranou. A aby byla takhle. Takhle uříznutá. Jedno, jestli začnete tím modrým nebo bílým, záleží jakou máte barvu. Ale aby to směřovalo takhle. Nikoliv tak. Máme to takhle, jo. A tohle uříznete dolů. A začínáme takhle. Tu otočíte. Tak. Tady. Máte jeden trojúhelník, druhý. Takže tenhle otočíte takhle. Druhý takhle. A hned u něho takhle. A tady zpátky. Teďka to uděláte takový čtvrtkruh, nevím, jak bych to nazval, a otočíte tak. A pokračujete. Tak, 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 má to půlkruh. A teďka na nějakou stranu se rozhodnete, buď tam nebo tam, uděláte to zrcadlově vždycky takhle, takhle, takhle. Teďka celá strana je prázdná, takže ji vyplníme. Tak, tak, tak. Teďka otočíme takhle. Pokračujeme tenhle zbytek. A vnitřek je prázdný, takže já nevím. No. Můžete ukládat cokoliv. Jedničku tam třeba mám. No, teďka otočíte takhle. Tak. A teďka ten zbytek. Takhle. Tady. A uzavřete. Tam mám jedničku. Můžete otevřít. A složeno. Takže děkuji za pozornost, snad se vám toto video líbilo. Pokud budete chtít, abych udělal video na různé tvary, co to umí, na různé zvířata, různé zbraně, tak pište do komentářů. Prosil bych žádné záporné komentáře, jestliže se najdou, no tak, aby byly minimálně vulgární. A snad se vám líbilo moje video. Takže Krusar se s váma loučí. Zatím čau.